Zdravím vás, moji milí. Dneska je čtvrtek, 24. září. Podzim je plný proudu, tak se pojďme podívat, co nám dneska karty chtějí říct, co pro nás mají, jakou zprávu pro nás mají, a pak se podíváme na vaše otázky. Věž! My jsme měli včera, že jo? Dva meče. Eso. A císařovna. Tak jo. Takže ten zásah se dneska znovu bude opakovat, ale tentokrát na ně budeme reagovat jinak. A to tím, že zůstaneme v klidu. Necháme si svoje pocity pro sebe. Nebudeme na základě tohohle překvapení, který nás zase dneska čeká, anebo pokračování toho včerejšího překvapení. Jo, je to takový proces, ta energie je výbušná, je okolo nás, ty pocity se tak jako jdou na povrch. Jo. Takže znovu ta energie se tady opakuje z toho včerejška. Ale dneska se dostaneme spíš do toho, že se tak jako uklidníme, že se stáhneme, že si vezmeme čas na rozmyšlenou, že navenek nebudeme reagovat, jo? Vezmeme si pauzu, nebo to svým způsobem odložíme udělání toho rozhodnutí. Nebudeme těm lidem odpovídat hned, jo? Ale v duchu víme, co musíme udělat. I když tady takhle budeme sedět po tom výbuchu, tak víme, že už jsme se v duchu rozhodli. Už víme, co budeme dělat. Už to cítíme. Jo? Už se v nás prostě nabírá ta energie na ten nový začátek. Ale my na tom ještě dneska nebudeme. Nedáme to naše rozhodnutí do akce. Necháme si to pro sebe. Jo? Budeme jako ta prostě císařovna. Řekneme si, máme na to, abychom počkali, abychom nabrali víc sil, abychom se stali silnější. Můžeme ustoupit o krok. No? Můžeme počkat, jak se ty věci vyvinou dál. Je to nový začátek. Je to nový začátek pro nás. Jo? Je to nový začátek pro nás, jak my budeme řešit tyhle konflikty. V tom je ten nový začátek. Jo? My to zpracováváme. My se rozhodujeme, jak ty nový pocity uplatnit. Jo? Jak se projevit. Navenek zůstaneme v tichu, nebo zůstaneme bezakční, ale vevnitř, co se týče našich pocitů, už se rozhodujeme, připravujeme jít jiným směrem, začít znovu. Jsou to vztahy, je to láska, je to rodina, je to vztah k nám. Je to něco, prostě dneska se rozhodujeme, že něco musíme vyřešit. My. Něco překonat v sobě. Něco vybudovat. Je to kreativní síla. Jo? Která má spojení s našimi pocitama. No? Ale je to o nás. No. A může to trvat
pár dnů, než se to úplně jako projeví, jo? Než úplně nad tím začneme jednat. Ale už jsme se rozhodli. Tak to je to, moji milí, co mám pro vás, pro dnešek. A pojďme se podívat na vaše otázky, za které moc děkuji. Všechny jsem je dneska našla pod včerejším videem. Jsem ráda, že to pomáhá, že to mohu dělat. Děkuju moc. A jdeme na to. Mám tu... Lvice se ptá na kozoroha. Ako bude pokračovat náš vztah? Býváme spolu. Tak, lvice se ptá na kozoroha. Lvice se ptá na kozoroha. Dva poháry, síla, pět pohárů. No, já mám tady s těma pěti pohárama. Víte, ono vás čeká v tom vztahu, kdy jste spolu, kdy se snažíte prostě něco budovat, něco dát dohromady, poznat se, aby ten vztah fungoval do budoucnosti, jo? Abyste se posunuli, abyste udělali kompromisy. Jo? A vás tady potom čeká takový období, kdy se budete rozhodovat vy, co s tím vztahem, protože si budete připadat, že se ten vztah prostě zastavil. Tadle mořská pana je vyšla z té vody. Jo? Ten vztah přestane plynout a vy se ptáte, co se děje. Jo? Je to takový pocit desilu ze téhle fotky. Jo? Ona se nedívá do minulosti, ona se dívá na ty dva poháry. Jo? Ten vztah bude pokračovat, že budete mít pocit, že jste se od sebe strašně moc oddálili. Doslova do písmene, jako, kde jsou ty city. To přestanou ty city plout. Vidím vás tady samotnou, neschopnou se tak jako chtít pokračovat. Jo? To budete vy, kdo bude cítit takovou studenost, desiluzi, marnost v tom vztahu. Něco končí, něco zmizí z toho vztahu, jo? Vy si uvědomíte, že tohle nechcete, že vy nechcete takovýhle vztah. A v ten moment, kdy vy si tohle uvědomíte, tak ten partner otočí o 360 stupňů a rychle, rychle se k vám navrátí a s omluvou. To tady vidím. No, protože vy se otáhnete. Vy se od něj otáhnete. Vy už prostě něco vás k tomu přivede. Jo? Vy se ho snažíte nějakým způsobem nechci použít skrotit, jo, ale aby dodržoval určitý pravidla vašeho vztahu, což se vám nevede, řekněme, tak vy se odsunete, jo. Vy schladnete, vy se odsunete, vy si tak jako začnete přemýšlet, že půjdete jinou cestou a přesně v ten moment, někdy na konci listopadu, to vašemu partnerovi tu panu Kozorovi dojde, že by vás mohl ztratit, tak se rychle k vám přiběhne s omluvou.
Tak a tentokrát je to paní Kozoroška, která se ptá na lva. No. Tentokrát je to paní Kozoroška, se ptá na lva. Ako se bude vyvíjet vztah mezi námi? Měsíc, pověšenec, čevit, No, vy tady máte velmi pozitivní kartu těch 9 pentaklů. Protože vy objevíte nějaké, vy pochopíte, o čem ten vztah je. Vy pochopíte jeho jednání. Vy mu začnete víc rozumět. Vy pochopíte, že on se zastavil ve svém životě z nějakého důvodu a že ho čeká, aby si vybral cestu. Já mám pocit, že ten muž, o kterém mluvíme, je svým způsobem obětí a že se vám to snaží vysvětlit, že se budu vám snažit vysvětlit ty důvody, proč jedná. Ono ho čeká, že bude muset něco přijmout, jo? Že se bude muset o něčem rozhodnout. A on se dostane k vám blížeji, aby vám objasnil, proč to musí přijmout. Tady je o to, abyste pochopila ten jeho úhel pohledu. Protože vám to bude připadat velmi hloupý, jo. Ale on vám to nějakým způsobem objasní, on vám to nějakým způsobem vyjasní, že se přestanete obávat budoucnosti. Vy se přestanete obávat budoucnosti s ním. Tady je nějaké zastavení na té vaší cestě. On musí něco vyřešit, on musí něco udělat, abyste mohli být spolu. Tohle je nějaká přestávka, tohle je nějaká zastávka nutná proto. Počítejte s tím, že tady bude nějaké zastavení. No. Chce to od vás trpělivost, abyste ho neodsoudila hnedka, že to, co dělá, je velmi nediplomatický, jo? Že by se to dalo řešit jinak. Ale on má z toho k tomu svý důvody. Tak vás ty karty říkají, abyste se neobávala, co se stane, jo? Abyste se neobávala v té budoucnosti, abyste prostě počkala a byla trpělivá a snažila se podívat opravdu na ten jeho problém z jeho pohledu. Jo? Vžijte se do něj, obuďte si jeho boty. On si potřebuje něco vyřešit a vás potřebuje, abyste si na to posvítila. Ten přístup váš je důležitý, jo? To porozumění. Ta trpělivost, ta milá, buďte milá, to pomůže, aby vám objasnil tuž zastávku, která vás čeká na té cestě. Váha, paní Váha, či ještě tento rok ztratím muža, s kterým vytvořím trvalý vztah. Či ještě tento rok stretne muža, s kterým neskôr vytvorím trvalý vztah.
Umírněnost. Královna pentaklů. Královna hůlek. No, já vás tady vidím, že vás čeká, že jste spokojená, jo? Vy jste vybalancovaná, vy jste spokojená. Já vás tady vidím, že máte mnoho věcí v životě pod kontrolou. Že jste něco, že jste na sobě hodně pracovala, tam proběhlo hodně léčení z vaší strany. Vy jste se v životě hodně posunula. Vy jste se dostala do takové role, kdy chcete se vydat do světa. Jo. Vy sobě potřebujete vyrovnat ty svoje... Já tady mám toho ďábla, ale v tomhle tarotu se to jmenuje stín. Já vás tady nevidím tenhle rok s partnerem. Já vás tady vidím, že děláte rozhodnutí. Jaký vztah chcete mít? Jestli vlastně chcete, jestli už jste vlastně připravena na to mít opravdu ten trvalý vztah a založit rodinu. A nebo jestli se chcete vydat do světa a víc ten svět poznat, víc poznat energie, které v sobě máte, víc prozkoumat svoji sexuální energii. To si myslím, že vás čeká tohle balancování těchto dvou energií do konce roku, udělání toho rozhodnutí. Proto k vám ten partner nejde. Proto nemáte tady žádného muže. Protože ten vesmír je trochu zmatený. Jo? Musíte si vybrat. Musíte si vybrat. Když si vyberete... Jo, my jsou velmi odlišné, tyhle dámy. Tohle je žena, která je velmi energická, velmi ohnivá, velmi přímá. Někteří muži jí neberou... jak partnerku, s kterou by se chtěli usadit a mít tu rodinu. Ty ji berou jako partnerku pro romantický večer nebo pár romantických večerů. To je, jak se její energie prezentuje. Na rozdíl od téhle dámy, která sedí na tom trůně velmi klidně, má tady toho pejska a ty muži jsou inklinují k názoru, že ji budou mít, že ji můžou poznat, jo? Že ji můžou poznat. Že je uklidněná, že to je záruka toho klidu. Že je uklidní. Jo? Tadle je uklidní, tadle je naopak má tu yang energii. Paní Štílka, on váha. Řekla jsem, že končím s naším vztahem. Nechce to přijmout. Dáte mi radu nebo jiný pohled na váš vztah? Takže vy jste mu řekla, že končíte s tím vztahem a on to nechce přijmout. Hvězda, léčení, vůz, kolo a sedm hůlek.
se potřebujete vyléčit tou změnou, abyste se prostě ubránila tomu jeho zápornému vlivu. Zvláštní je, že tahle sedmička je, že když se na to podíváte a když si představíte sebe, že se bráníte, tak ten útok jde tak jako ze spodu. Jo? Tahle karta je braná tak jako ze spodu. Což mi říká, že ten jeho to nechci přijmout, tu vaši změnu, abyste si následovala svůj život, svoji hvězdu, abyste se vyléčila, abyste se mohla stát sama sebou. Jo? On vám jako tu změnu vám bude bojkotovat. Já tady nic jiného nevidím. Já tady vidím, že vás, že nechce, abyste se změnila. Já tady nevidím, že on vás chce, abyste s ním byla ve vztahu. On si jenom nedovede připustit, že vy jste se dovolila ho opustit. V tom je ten rozdíl. Jo. Tady nevidím, že ten člověk to dělá, protože jsou tam city. On to dělá, protože tam je taková až bych řekla uražená ješitnost. Jo. Takže když on to nechce přijmout, emocionálně jste už od toho odešla. A tady mám toho oběšence. No, jediné, co můžete udělat, je, že se dostanete do takové nepohodlné polohy na chvíli a úplně, ale úplně s ním přestanete mluvit. Což je velmi nepohodlný. Ale ty karty jsou si jistý, že on nebude dělat žádný hloupý akce, když se tohle stane. Když si změníte telefonní číslo, tak ten vztah prostě... Tak ten vztah prostě skončí, jo. Já tady mám krále pentaklů. Jo. Když budete obětovat něco ze svých materiálních věcí, jo, ona ta změna toho telefonního čísla je dost nepříjemná, ale když to zvládnete, tak mu nic jiného nezbyde, než to přijmout. To je to, co pro vás mám. Je pro mě dohlednu nejde velmi dobrá nabídka práce. Je pro mě v dohlednu nějaká velmi dobrá nabídka práce. Má finanční situace v dohlednu. Jaká je vaše finanční situace v dohlednu? A jestli dostanete nějakou velmi dobrou nabídku práce. O, král pentaklů. Vy dostáváte, vy máte nějakou nabídku tadyhle od pana Kozoroha, která... Vy dostanete nabídku, ale... Ta cena je dost vysoká, ty nabídky. Ono vám to vyřeší budoucnost, ale když přijmete tuhle nabídku, tak můžete ztratit někoho ze svého života. Jo? Tohle je velmi... Co tady je dál? Jo, protože vy můžete vyhrát, ale je tam takový to ale.
Dva poháry otočený, rytíř pentaklů a poustevník. Jestliže přijmete tuhle nabídku, která vám vyřeší problémy, na úkor nějakého vztahu, který se úplně zastaví a vy budete sama nebo sám, se ptáte na finance, vy budete obětovat něco, co má společného s vaší rodinou, abyste akceptovala tuhle nabídku. Toto vidím. Jo? Je to pobití vašich, doslova pobití vašich protivníků, vaší konkurence, prostředí, který bude velmi, kde se budou hrát velmi takové hry, slovní hry, jo. Rozjeli jsme projekt s kolegou, čekáme na investora, objeví se investor ke konci roku a projekt rozjedeme. Rozjeli jsme projekt s kolegou, čekáme na investora, jestli se ten investor objeví do konce roku. Jste to zastavili, protože co se děje teďka s tím virusem a teďka čekáte znovu, jestli se to rozjede, jestli někdo přijde. Zainvestuje ve vašem projektu. Dobře. No tady jo je. Já mám tady ESO, to je nový začátek. Rychle se k vám žene něco, nákaz, něco prostě, co vyřeší to zmatení. Máte novou příležitost, jo? Novou možnost začít znovu. Rychle. Máte tady možnost začít znovu. Máte tady obrovskou možnost začít znovu, je to ano. Někdo přijde, někdo vám udělá nabídku, která nebude tak špatná. Kde nebude špatná energie. Kde nebude špatný záměr. Tady mám to páže, hůlek. No, ono to záměr, energie, příležitost. Najdete investora s dobrým záměrem, který vám dá možnost, aby se ten projekt posunul do jiného stádia. Tady s tím pážetem hůlek, já se nejsem tak úplně jistá, že se to rozjede na 100%, ale rychle se k vám blíží dobrá zpráva, která vám umožní ten projekt dát znovu do pohybu. Nakolik se rozjede, jako ne na 100%, ale máte tam posun v vašem projektu, jo. Je tam to ESO, je tam ten soud, jo. Pohne se to dopředu, jo. Budete vidět prostě to světlo na konci tunelu. Není v tom záporná energie. Je tady rozpletení takového toho zklamání, toho nedorozumění. Tady jde o čas, jo? Že to bude trvat možná dlouho, víc času, že to veme, než vy byste si přáli. Takže, moji milí, doufám, že to pomohlo. Těším se na vaše další dotazy. Přeju vám krásný den. Já jdu k zubaři dneska. Takže doufám, že budete mít lepší den než já. A uvidíme se zítra.
Takže jo, mějte se krásně, opatrujte se, na shledanou.